Takže legislativní blok. V rámci legislativního bloku a usnadnění výstavby, to je dlouhodobý téma, o kterém se bavíme těch fórech, kde je legislativa, tím klíčovým tématem se velmi často mluví o potřebě vyřešit přístup a výši ocenění služebností, čili státních nebo věcních břemen. My v rámci toho, jak funguje legislativní nebo jak funguje ústavní právo a jak funguje možnost nebo jakou máme možnost jako legislativci určovat samostatně hospodařícím obci, jaká bude jejich výše služebností, tak moc pravomocí nemáme. My je můžeme tak metodicky vést, ale oni, když se rozhodnou jako samostatně hospodařící korporace, že to prostě bude 10 000 korun za metr, tak je nemůžeme žalovat, protože ten zákon, který říká, že to má být služebnost, říká, že se to má, že výše služebnosti se má naceňovat podle výše znaleckého posudku, jim neukládá povinnost tu stavbu povolit. Takže když řeknou, já vám teda fakt jako věřím, že ten znalec řekl, že to bude 70 korun, ale když nepřijmete naši tezi, že to má být 2500, tak vám tu stavbu prostě nepovolíme. A to nemáme jak vyřešit, dokud to ty obce budou chtít, protože nám to neumožňuje dvoukolejnost státní správy. Státní správa a veřejná správa a stát nemá co veřejné správě moc mluvit do toho, jestli musí nebo nemusí povolit nějakou stavbu. Na druhou stranu jsme dokázali přesvědčit stát, ministerstvo financí, ministerstvo průmyslu a ministerstvo dopravy, aby si sami sobě řekli, že existuje povinnost výši služebností si opravdu adoptovat jenom podle toho, jak bude říkat znalec, že ta daný území má být oceněné. Já vám tady ukážu tu legislativní techniku, kterou jsme použili. Do určité míry je to tady v podstatě jenom citace ze zákona, protože co chcete víc. Jo. Navržená právní úprava, kterou jsme tady udělali, počítá s něčím, co tady bylo v zákoně z roku 67, a to je univerzální věcné břemeno, univerzální služebnost. Jakmile už schválí ten daný úřad, který spravuje státní pozemek nebo pozemek patřící státu, to znamená, udělá se rozhodnutí o územním rozhodnutí teda a udělá se rozhodnutí o umístění stavby, tak se předpokládá, že souhlasí s tím, že bude aplikovaná výše služebností, kterou určí znalec. Někteří namítali, že stát ztratí možnost ovlivňovat výslednou podobu výstavby, když budou zavedeny ty univerzální služebnosti ve svých nemovitostech, ale ono to není úplně pravda, protože stát si může říct už během územního plánování a může si říct už během povolování samotné té stavby, jestli to povolí nebo ne. Je tady jedno malé riziko, ale my s ním nepočítáme, protože stát to ve svých strategiích zakazuje, že budou jako méně ochotně povolovat stavby. Ale nepočítáme s tím a nemyslíme si to. Jednotliví ministerstva říkají ne, nebude se to týkat. Jak to bude fungovat? Že máme málo času, tak já si rozmyslím, jestli tady budu celý citovat. Ne, řeknu jenom příklad z praxe. Operátor se rozhodne postavit síť tak, aby mohl nabízet vysokorychlostní internet, přičemž ta připravovaná síť se bude nacházet na pozemci státu. Nejprve operátor osloví příslušnou státní organizaci, aby zjistil, jaké má podmínky pro uložení optického kabelu. Státní organizace mu je sdělí v rámci svého stanoviska pro územní řízení. Nicméně paralelně státní organizace vytvoří smlouvu o smlouvě budoucího zřízení služebnosti, kde se opětovně sděluje ty samé podmínky pro umístění sítě. To je dneska jako praxe. V současné době vy oslovíte státní organizaci, která sdělí své podmínky pro územní řízení. Operátor získá územní rozhodnutí pro svou stavbu a v ten okamžik mu vzniká nárok na služebnost. Už se to dál neposuzuje.
operátor dokončí stavbu a zapíše služebnost do katastru nemovitostí a státní organizace po tom, co se zapíše do katastru nemovitostí, odezná se dokumentace o skutečném provedení, tak státní organizace teprve v tu chvíli vyžádá o vyčíslení úhrady za služebnosti a tu vyčísluje na základě znaleckého posudku. A znalecký posudek je metodicky ošetřený, je závazný a znalec páchá trestný čin, pokud ho vypracuje jinak, než mu říká ta metodika. Takže místo toho, aby jsme měli rozhodnutí, smlouvu o smlouvě budoucí, smlouvu ostrou, projednávání někde na radě nebo někde v úřadech, nějaký to pinkání, hádání se, jestli to bude podle tabulek nebo podle nějakého znalečáku, tak teďka týkající se státu bude prostě univerzálně, jenom vám řeknu, kolik jsem toho postavil, tady je znalečák, posílám vám to na účet. To je pěkně, prosím, v takové fázi legislativního procesu, kdy to přišlo do Senátu s novelou zákona o elektronických komunikacích, která transponuje kodex elektronických komunikací evropský a Senát to kvůli nějakým úplně nesouvisejícím věcem poslal zpátky do sněmovny, ale sněmovna v září Senát přehlasuje a bude to od, tuším, 1.11. uplyne legislativní a bude to v platnosti. Pokud se sněmovna nesejde a Senát nepřehlasuje, tak to nebude platit. Jo, tak, ale protože je to transpoziční zákon a máme už minula transpoziční lhůta, transpozice je něco, co, to je proces, který pojmenovává, že musíme přijmout evropskou směrnici a transponovat, nebo někdo říká implementovat, ale správně je transponovat ji do národního legislativy, tak transpoziční lhůta byla v roce 2020 a my se vystavujeme už nějakému postihu za to, že jsme nepřijali všechny náležitosti směrnice, která se jmenuje Evropský kodex elektronických komunikací a proto se dá předpokládat celkou mírou pravděpodobnosti, že se dostane na jednání, na jedny z posledních jednání téhle sněmovny zákon na stůl, protože prostě minout transpozici není úplně jednoduchý. To je dobrý, ne? Dobře, když to projde, bude to za jedna, ne? A já vám můžu říct, že podobný přístup, kdy ty služebnosti budeme oceňovat jenom výši znaleckého posudku, už předschválila Rada Středočeského kraje a hlásí se k tomu i jeho Češi a Plzeňáci. A postupem času bychom chtěli šířit dál. Tak, co je tam nově? Možnost v vozovkách vynucení umístění fyzické infrastruktury uvnitř budovy. Je to změna paragrafu 104 odstavec 16, který v současné době říká, že vlastník domu, bytu nebo nebytového prostoru je povinen umožnit uživateli tohoto domu, bytu nebo nebytového prostoru. A tady jsou, co je to ty povinnosti. Jo? Bod B, zřízení vnitřního komunikačního vedení veřejné komunikační sítě, včetně rozvaděče a koncového bodu sítě a vznikne-li spor, tak příslušný spor řeší stavební úřad místní ve spolupráci s úřadem, tím se myslí úřad telekomunikační. A ta změna, která nám prošla, říká, že v případě sporu nebo podnikateli zajišťující veřejnou komunikační síť, o jehož službu prokazatelně projevil zájem uživatel tohoto domu, bytu nebo nebytového prostoru, řeší spory na návrh jedné stran sporu úřad za kolek ve výši 1000 korun. Tak to už se pěkně, prosím, Senátu moc nelíbilo a my jsme to trochu předpokládali, protože senátoři namítali, že jde o už příliš velký narušení vlastnických práv majitelů těch budov a vyškrtl tady tu část, která
která je tady, nebo podnikateli, ale ten úřad bude přímo v tom sporu oslovovat ten, kdo má o službu zájem. A vysvětlete si to tak, že vám stačí potom zajít na poštu, podepsat si plnou moc s tím, kdo má zájem, a pak to tam stejně umístíte. Tady Senát udělal změnu, která je nicotná, nicméně potom to projde, když to přihlasují naši... Když projeví zájem všichni naraz, tak jako s Pánem Bohem, ne? Já vám nechci říkat, jaká bude praxe, ale je-li ten uživatel jeden nebo všichni, no to nehraje roli, to je tomu zákonu jedno. No. Úřad nerozhodne ve váš prospěch, pokud tam bude fyzická infrastruktura vybudovaná a bude například velkoobchodně přístupná. Jo, ale... Úřad nechce rozhodnout v případě, že je vybudovaná, ale není velkoobchodně přístupná. To je jaksi projevem... No, to je jaksi projevem toho, té rozhodovací praxe, kde úřad má momentálně status jenom dotčeného orgánu. Ale úřad a jeho rozhodovací praxe samozřejmě je spíš ve prospěch toho spotřebitele, ale že by umisťoval druhou a třetí infrastrukturu, to já samozřejmě nedokážu tady z tohohle místa říkat, jak to bude ta praxe vypadat. Ale umím si představit tu argumentaci. Velmi dlouhá. Ale ne, velmi dlouhá, ale pokud není velkoobchodně přístupná, tak existuje jaksi předpoklad, že ten spotřebitel má právo očekávat, že to bude zřízený, a je-li možný to fyzicky zřídit, tak by vám ten úřad měl vyhovět. A pokud nevyhoví, pak je jako odvolačka v rámci úřadu a další tyhle ty eskalační věci, kde se potom ustálí rozhodovací praxe. Jo, zatím jsme si pinkli jenom to, že tam chyběla nějaká moje plná moc. Já se nechci vyjadřovat ke spisu, který jsem nečetl. Jo? Ono to nakonec se opravdu může ukázat všelijak. Na druhou stranu, jako správce nebo vlastník nemovitosti, se taky budu drbat na hlavě a budu říkat, proč má nějaký úřad rozhodovat o tom, jestli mě tady něco zřídí nebo nezřídí, než tam třeba má optickou přípojku a jako co si tady vymýšlí a bude mě rozkopávat stavbu, která má historickou hodnotu. Jo? To já prostě nedokážu odhadnout. Ale řekl bych, že inklinace, dlouhodobá inklinace úřadu je k podpoře práv toho spotřebitele zřizování přípojek. A co je úplná bomba, je možnost ukládání kabelové chráničky podél pozemních komunikací, protože ZEK byl načtený i s 13. 13. z roku 97, zákon o pozemních komunikacích, a tam je, a nebudu ty paragrafy číst, ale tam jsou ustanovení, které říkají, že ukládat podélní vedení podél pozemních komunikací je možné pouze v případě, že jste prokázali, že to nelze jinudy. Dneska po této úpravě si to tam prostě položit můžete, jsou tam nějaké výjimky, že vám to nemusí povolit ve středovém dělícím pásu v pozemní komunikace čti doprostřed mezi pruhy dálnice, protože pak se hrozně komplikují rekonstrukce těch dálnic a těch výjimek je tam relativně málo, a podélné umístění se počítá s výjimkou silničního pozemku pod vozovkou nebo krajnicí a středního dělícího pásu, to jsou ty výjimky. Podélné umístění do silničního pomocného pozemku nebo na mosty a mostní objekty dotčené pozemní komunikace lze povolit jako zvláštní užívání stavby, takže na pohodu. Pak si tam měníme, to jsme připravili s krajem Vysočina, že zvláštním užíváním stavby může být zřízení kabelovodů, které jsou umístěny v silničním pozemku, a pokud nejsou součástí jiné technické infrastruktury, což nám umožňuje, taky jako zlehčuje podmínky pro ukládání, například tím strojem, který tady byl předloni prezentovaný od firmy Lightjet. A co je důležitá změna, která nám do jisté míry zasahuje do povolování výstavby, a to používejte, je změna v
paragrafu 104, kde se na konci odstavce 17 doplňuje věta: stavební stavby dopravní infrastruktury je na základě předchozí písemné dohody, to znamená, je to dobrovolná konsenzuální dohoda s vlastníkem sítě elektronických komunikací, oprávněn zajistit investorskou přípravu nebo provedení překládky sítě, pokud je zhotovitel s odpovídající kvalifikací. Takže když přijdete někam, oni vám řeknou, že vám nedovolí umístit, protože se bojí budoucích nákladů na překládku, tak vy jim řeknete, ale my vám povolíme si to přeložit sami s hotovitelem s odpovídající kvalifikací. Oni řeknou, OK, v tom případě s tím nemáme problém, protože vy na nás nemůžete vytáhnout excesivní cenu, což nám tady třeba CETIN běžně dělá. Se nechci navážet jako úplně do kolegů, ale známe příběhy z minulosti, kdy si třeba v Jesenici u Prahy CETIN řekl 700 tisíc korun za práci pro dva cikány a jeden bagr za víkend. Jo? A potom už tam nikdo nic nepovolil. Je to praxe, která je zažitá. Třeba vím, že ve Vodafonu nebo kolegové ze Sitelu to běžně dělají, ale doposud neměla oporu v legislativě. Je to na půl cesty ke změnění kogentního ustavení, taky v paragrafu 104, který říká, že stavebník, který vyvolal překládku, tak jdou za ním náklady. To je kogentní ustanovení, vy často používáte dohodu, že ty náklady půjdou za váma, pokud se nebudou vyvolan třetí osobou, ale když by někdo to soudil, tak ten soud rozhodne podle tohohle kogentního ustanovení a tu dohodu vám zruší. Takže to je jedna z dalších věcí, co jsme si odpracovali jako asociace s kolegy z různých dotčených míst veřejné správy a musím říct, že jsme hodně spolupracovali napříč hospodářskou komorou. Je tam spousta dalších věcí, ale tyhle se týkají výstavby a připadají mi, že by projít měly, protože nám opravdu reálně pomůžou. Děkuju vám. Tak, konec legislativní nudy. Teď ještě, aby nám to prošlo. Tak, já protože máme tady kolegu Tichého, pojďte Davide, já vemu hopem jenom, co se nám přihodilo v ZEKu a proč o tom mluvíme, protože David si připravil perfektní prezentaci o tom, jak měřit parametry přípojek elektronických komunikací, jak se vypořádat případně s argumentací kontrolního orgánu a jak fungují například různé ty webové prohlížeči. My jsme o tom, to měření jsme udělali s Davidem a s lidmi z Profibru, napsal jsem o tom článek na Lupu, tak jenom zopakuju, proč je to téma. Jo, protože máme tady nějaké nařízení o síťové neutralitě. Nařízení o síťové neutralitě přineslo změnu ve všeobecném oprávnění pro služby. Všeobecné oprávnění pro služby dneska nově stanovuje. Já bych ho otevřel a ta prezentace bude ke stažení, aby jsme se nezdržovali, máme poměrně skluz. Stanovuje konkrétní číselný minimální hodnoty, který ta přípojka může splňovat nebo musí splňovat. Může, když jsou lepší než ty, co tam jsou definovan. Je to 60% inzerované ceny, můžou tam být nějaké odchylky, které jsou, prostě nebudu to fakt číst, ale co je potřeba říct, úřad kromě samotných parametrů kontroluje vzdáleným přístupem, opravdu zahájili správní řízení s celou republikou, co máte na webu a co máte mít na webu. Takže sedí tým lidí z ochrany spotřebitele, jdou k vám na web, otevřou si všeobecné obchodní podmínky a hledají, jestli máte uvedené všechno, co je předpokladem, že byste tam mít uvedené měli. A já vás tady přátelsky varuju, protože jsem dostal to přátelské varování z úřadu, že nám tady takováhle aktivita proběhne ještě v druhém kole. Velmi brzy, takže jděte, zkontrolujte si VOPky, zkontrolujte si smlouvy, jestli tam máte všechny ty formulky, které mají jako chránit spotřebitele. Na jednu stranu, já se jako přiznám, že mě není cizí, nebo nevyčítám tomu úřadu, že chce chránit spotřebitele, protože se opravdu tohleto téma jako ve slušné společnosti nastolovat má.
Na druhou stranu považuje-li úřad za ochranu spotřebitele to, že přípojku, kterou inzeruji jako 100 megabitovou a řeknu, že nejhorší jako běžně dostupná rychlost bude 60%, on je dá flaster za to, že nechráním spotřebitele, protože jsem spotřebiteli nepřepočítal, že 60% ze 100 je 60 megabit. Tak to mi prostě jako ochrana spotřebitele nepřipadá. Ale prostě si to tam takhle napsali, že musí být číselné vyjádření v absolutních číslech, tak si to fakt zkontrolujte. Jo. Je potřeba uvádět kouzelné formulky. Kouzelná formulka, jaká je třeba této součástí toho všeobecného oprávnění. Vy jste povinný vytvořit popis vlivu odchylek na výkon práv spotřebitelů. Teď baboráť, nebude vám to fungovat? Nebo jak to máte jako popsat, že jo? Takže jsme vymysleli s paní předsedkyní větu, kterou jsme potom předložili šéfce kontrolního oddělení. Ta řekla, že to je blbě, tak jsem říkal, no tak ty už jsem v koncích, tak nadiktovala mi to vaše předsedkyně. Tak jsme udělali mailovou smršť, ze který vyšlo, že to má znít takto. Vlivy velké trvající odchylky nebo velké opakující se odchylky se mohou projevit, tam bylo velký spor o to slovo projevují, se mohou projevit zhoršením kvality streamovaného videa, delší dobou odezvy nebo delší dobou stahování. Tyto pro uživatele nepříjemné projevy však mohou být způsobené různými příčinami, například zatížení serverů sítě internet, omezení na straně poskytovatele obsahu, anebo problémy v domácí síti uživatele a tak dále a tak dále. Tak tato věta je otestovaná v několika kontrolách a prošla. Jejich jako původní teze byla, že když někomu nefunguje dobře stahování z nějakého serveru, který je na druhé straně planety, tak je to jako reklamace té přípojky, tak jsme si s kontrolním orgánem vysvětlili, co je to internet a jak funguje. Nebylo to úplně jednoduchý, ale prošlo to. Takže tohle je třeba jako kouzelná formulka, která prošla. Tak, nicméně já se teda přiznám, ačkoliv riskuju, že mě tady po mně někdo hodí prázdnou sklenici, že když jsme volili v rámci sekce na hospodářské komoře takový jako bludný balvany, jestli máme dělat něco jako certifikovaný internet a necertifikovaný internet a samoregulaci, protože prostě úřad trval na tom, že nějak se musí vyřešit situace, že například některý operátoři, jako který zaváděli fixní LTEčko, si do svých obchodních podmínek napsali, že minimální rychlost je 64 kilobit a potom nechtěli uznávat reklamace, tak oni prostě přišli, hele a dost, buď uděláte jako samoregulaci, anebo to napíšeme do opatření obecné povahy, tak výsledek jako různých zkoumání těch scénářů bylo, že cokoliv jiného, než napsat to do toho všeobecného oprávnění, je prostě blbost. Jo, protože to by byl klub VIP lidí, který splnějí nějaké jako velmi teoretické možnosti, něco jako s Fénixem, kdy stačí, aby někdo napsal špatný posudek, oni nás tam nevmou, když máte úplně dobrou tu síť a to neberte jako kritiku toho Fénixu, tak bychom si dali někam do podmínek, že musím mít jako plaketu velmi dobrého internetu, který splňuje parametry a jsem uveden někde na stránkách hospodářské komory, tak nám přišlo lepší říct, jako, tak si pojďme vzít nějaký rozumný parametry, kdy ta jako linka normálně funguje a pojďme s to udělat OOPčko. Takže ochrana spotřebitele s 60% inzerování rychlosti podle mě není žádná tragédie, kterou bychom nedokázali splnit. Já jsem si vyžádal na základě zákona 106 informace, kolik poskytovatelů nesplnilo a v kolika případech a byl to jako velmi kratičký seznam, který si můžete přečíst u nás. Většina těch reklamací byla u autů v DSL síti. Jo, že pro nás to není žádná velká překážka.
pak je tady potom jako ta fikce, kdy někdo řekne, hele, udělejte, zříte mi linku, i když vím, že bude přes stromy a možná bude občas, když naprší nebo nasněží, fungovat blbě, tak to tam to všeobecně oprávnění nějak nezabraňuje. Vy prostě napíšete, že ta běžně, že ta minimální rychlost nebo že ta inzerovaná rychlost, dáte tam nějakou jako velmi malou, ale řekněte, že rychlost může být rychlejší a když mu to funguje rychlejší, tak ten spotřebitel má možnost si to objednat a zároveň nemá možnost vám to reklamovat. Tak, další věc, co nás čeká, bohužel, protože jí chce kodex, a to musím říct, že na obranu kolegů z úřadu, že i oni to považují za věc, která ničemu nepomůže, je možnost přenosu služby nezaložené na číslech. Já vím, že je to k pláči. Ale máme prostě celkem logicky možnost přenést číslo, který máte v mobilu, chcete si ho nechat a chcete jít k jinému operátorovi, tak máte mít právo přijít a říct, dejte mi nějaký ten čvop a přejdu se svým číslem k jinému operátorovi. Ale evropský zákonodárce vymyslel, že máme mít takovou možnost udělat i s internetem, který si můžu pořídit jako několik do baráku a není s tím problém. Zdůvodnění téhle regulace je, aby v infrastruktuře, která to umožňuje, bylo možné přenést tu službu bez zbytečných výpadků. A to na nás bude klást další administrativní náklady, které vyplynou s uplynutím legisvakance tady u toho zákona o elektronických komunikacích. Tady vám jsem vám dal do odkazu v té prezentaci přímo návrhy té vyhlášky, která ošetřuje. Omlouvám se. Která ošetřuje potom ty jednotlivé případy přenosu čísla. Bude to znamenat, že v rámci hospodářské komory zřídíme, tam už se totiž dělá samoregulace, zřídíme něco, čemu se říká společné technické řešení přenosu služeb nezaložených na číslech. Ono to totiž existuje už i pro ty mobily, to není státem garantovaná nebo organizovaná služba, kde bohužel, když vás někdo požádá, teď mluvím o tom spotřebiteli, že od vás odchází k někomu jinému a chce využít svého zákonného práva přenosu služby bez zbytečného výpadku, tak vy musíte opravdu zjistit, jestli to jde, a když to jde, tak jako odreportovat a udělat to podle toho, jak on chce. A těch požadavků je velmi málo, my si nemyslíme, že to bude masový, ale třeba tamhle vidím Petra Gajdošíka a vyděláte v rámci DSL hodně služby velkou obchodní, tak tam se vám to stávat bude. Přenosu dochází úplně běžně, samozřejmě, no. Ale většina těch operátorů, hlavně těch velkých, to nezvládá. Technicky je to a procesně to je úplně na minuty, to jde, ale jsou operátoři, kteří to nezvládnou k sobě, tu zbytku přenést. Vidět to zadání jedné objednávky už 4 pane. No, tak nejčastější jako opravdu budou ty přenosy v rámci velkoobchodního využití nějaké jednotné infrastruktury, ale může za váma tak někdo přijít a říct, že máte koordinovat demontáž a montáž nového přijímacího bodu, jo, někde na střeše. Prostě to právo zákon tady je a my jako technici o něm musíme vědět. Další věc, která se týkají nějakého technického backgroundu poskytování, velmi brzo nám zmizí ze zákona, teď jsme jako horko těžko prosadili prodloužení, možnost používat rodná čísla při evidenci smluv. Takže pokud můžete, používejte nějaká jiná už teď, nebo se připravte na to, že místo rodných čísel bude zaveden bezvýznamový identifikátor, kde nám trvalo jako 6 měsíců přesvědčit ministerstvo vnitra, že mít bezvýznamový identifikátor pro soukromé právní vztahy je dobrý mít jako jeden a ne mít jeden pro každý obor, takže by plynaři měli jiný, elektrikáři jiný, telekomunikáci měli jiný, jo, prostě vodaři měli jiný. Takže teď to vypadá, jestli to vydalo dobrou stranou a budeme mít náhradu rodného čísla, takže ten bezvýznamový identifikátor bude jeden pro všechny. A bude k tomu připraven nějaký mechanismus přenosu, kdy pošlete svoji bázi rodných čísel, který potřebujete změnit a hodně vám vrátí bázi bezvýznamových identifikátorů, z čehož máme všichni radost. Tak děkuju.
A...